Krásný a dobrý večer, vážení posluchači, zdraví vás Vítek. Uplynula 19. hodina, něco kousek po ní, takže jsme tu zpátky v pondělí v povolební debatě na svobodném vysílači, odkud vás zdraví Vítek. Korupce, neschopnost, hádky, nezvládnutá imigrace. Ale tak toto přece být nemusí. Zajistíme bezpečí našich domovů, zvýšení důchodů, bezúročné novomanželské půjčky a 300 tisícový příspěvek těm, kteří řádně vychovávají své děti. Prosadíme hmotnou odpovědnost a odvolatelnost politiků. Jsme kompetentní vládnout, dodržujeme pravidla a máme srdce na správném místě. Tahle země je naše, nenechme si ji ukrást, přidejte se k nám. Před každými volbami jsme svědky mnoha kampaní, které mají za cíl pošpinit nebo naopak vyzdvihnout tu či onu stranu nebo hnutí. Je to standardní politický boj, který kromě samotných politiků akcelerují i samotná média. Zčásti proto, aby se zvýšila čtenost oponentů daných stran nebo politiků, ale zčásti také proto, že ladění publicistiky některých médií svědčí o osobní nevraživosti buď jednotlivých novinářů, anebo celkové nastavení redakčních týmů. Když pohlédneme na sponzory a finanční toky některých médií, dává nám to tušit, jaké informační ladění a tonalita bude vedena. S pozoruhodně intenzivní antikampaní se setkáváme ve směru k hnutí SPD. Kampaň, která útočila všemi prostředky a na všech úrovních. Útoky na sociálních sítích, ničení billboardů, strhávání a poškozování plakátů s volebními lídry a cílené reportáže. Je tohle všechno výsledkem rostoucího potenciálu SPD a tím i rostoucích obav oponentů, anebo si SPD jednoduše vymýšlí a snaží se na sebe lacině upoutat pozornost z pozice takzvaně ubližovaných. A jak vlastně probíhala volební kampaň speciálně v severních Čechách? Potvrdil volební výsledek očekávání jejich poslanců? Nejen na to se budeme dnes ptát a nejen o tom si budeme povídat s poslankyní SPD Terezou Hyďovou, která je zároveň místopředsedkyní sněmovního výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu. Paní poslankyně, vítejte u nás. Dobrý den všem posluchačům. Na začátku se vás zeptám, i když ve vašem případě je mě jasná odpověď tak nějak předem, ale přesto to zkusím, třeba se ve vás pletu, nebudu se ptát ani koho jste volila, protože to je úplně jasné, ale kdybyste nestoupila do politického ranku, sice byste se třeba o politiku zajímala, ale byla byste přece jenom znechucená těmi všemi sliby, my jsme ti lepší, my učiníme přítrž netransparentním zakázkám, lobismu, klientelismu, nepotismu a tak dále. Přiznejte se, šla byste i tak volit do komunálu? Ano, šla bych volit určitě i do komunálních voleb, i do senátních voleb. Vlastně od doby, kdy mi bylo už 18 let, tak jsem chodila k volbám pravidelně. Nikdy jsem žádné nevynechala a vždycky jsem byla volit, takže určitě bych šla. Vy jste říkala od vašich 18 let, byla byste třeba pro snížení hranice pro volby, pro volení na 16 let třeba? Tak já si myslím, že v tuhle chvíli tady je starostí dost. Myslím, že máme i starosti s naším volebními systémy a tak dále. A určitě bych v tuhle chvíli nic nesnižovala ani nezvyšovala, protože si myslím, že máme opravdu mnohem větší starosti a problémy, které se týkají třeba voleb, jako může být možná manipulace hlasů a tak dále. A to by se nejdříve mělo řešit a potom se můžeme bavit o nějaké snižování nebo zvyšování hranice. Teď mě napadlo, jak jste řekla, že máme svých starostí dost v rámci toho systému, tak ještě bychom si je přidělávali další skupinou nevyhraněných voličů, kteří jsou přece jenom lehce ovlivnitelní v rámci univerzit a ne tak ani univerzit v rámci toho věku, ale spíše středními školami. Ano, ale to ponecháme stranou. Teď nešla byste se třeba projít v klidu do lesa a všichni politici vlezte mi na záda, třeba to byste neudělala. Ne, to ne. Tuto činnost ale vy podnikáte přece jenom, i když vám politika na záda neleze. Přece jenom to bychom měli upřesnit. Ale existuje vůbec něco, co by vás přimělo k volbám nejít? Něco, co by znamenalo vaší chuť se nějak podílet na veřejném životě, byť jenom formou vhození lístku do urny, něco nad čím byste prostě spráskla ruce s konstatováním, tak to už fakt nemá smysl, protože v někom mohou výsledky těchto voleb podobné pocity vyvolávat přece jenom. Tak já samozřejmě jsem se s podobnými pocity setkala u lidí a na jednu stranu musím říct, že chápu, že jsou znechuceni, tak je to možná i tím, že jsou volby každý rok, neustále pořád nějaká kampaň, neustále vidíme všude billboardy jiných stran a taky potom, co se právě děje, jak už jsem naznačila s těmi hlasy. Manipulace, skupování hlasů a to jsou věci, které ty lidi můžou znechutit, ale já si myslím, že mě osobně mi to neznechutilo, protože jsem byla vždycky taková bojovnice a za každé situaci bych těm volbám šla, protože bohužel je to v tuhle chvíli jediná možnost, jak se dá něco v těch městech a v celé České republice něco změnit. Jiná možnost prostě neexistuje.
Je vidět, že jsem se ve vás skutečně nespletl. Vy určitě jako bojovnice agitujete mezi vašimi přáteli, známými kamarády. Jak je přesvědčujete, aby se k vám přidali a navštívili volební místnost? Trvá vám to dlouho? Je to úmorná dřina je přesvědčit, aby se účastnili nejen komunálních voleb, ale třeba i voleb do nepopulárního senátu? Tak musím říct, že lidé, co jsou vlastně kolem mě, mý nejbližší, tak ti už dávno k volbám chodí pravidelně, protože už před pár lety jsem vlastně do nich neustále jakoby hustila ty různé politické názory a směry. Ty už jsou zpracovaní. Ano, ti jsou zpracovaní, takže ti k volbám chodí. A co se týče lidí kolem mě, třeba či je to třeba na vysoké škole, tak tam já neagituji, protože si myslím, že každý má svobodný názor, každý si může vyslechnout ty věci, prostě programy si přečíst sám. Takže tam určitě neagituji. Všichni ví, že jsem ve straně SPD, ale určitě netahám tu politiku úplně všude. Pokud se mě někdo něco zeptá, ráda mu odpovím otázky, i co se týče našeho programu, ale určitě bych byla nerada, abych někomu šla vysloveně vnucovat program nějaké strany, nebo ať je to naší strany, tak to určitě ne. Určitě. Je známo, že vysoké školy v České republice jsou postiženy značným internacionalismem ve smyslu multikulturalizace a tak podobně sluníčkářského naladění. Není to tak, že třeba na Jana Evangelisty Purkyně kolem vás chodí tak obloukem a bacha, to je ta extrémistka, ale nepřibližuj se k ní, to ne. Tak až s tímhle úplně jsem se jako nesetkala, musím říct, ale samozřejmě jsem zpozorovala už v minulosti, že spoustu lidí se na mě dívá tak trochu skrz prsty. Určitě mi nenadávali nějak, to ne, ale viděla jsem prostě takové reakce některé a i někteří lidi mi třeba napsali do zpráv na Facebook. Nebyly to jako příjemné zprávy, musím říct, ale jak říkám, každý má svobodný názor a každý se můžeme rozhodnout. Jediné, co mi fakt vadí v téhle době, že na vysokých školách, a děje se to i na středních školách, tak vlastně se tam dělají v rámci předmětu přednášky o multikulturalismu. Jsou tam i přímo předměty, které jsou na to zaměřené. Já jsem jeden takový dokonce sama absolvovala, takže to vím naprosto správně, že to tak jako je. Co jste dostala na závěr, Ačko? Ten předmět byl ukončený tuším zápočtem, jestli jste dobře pamatuju, ale opravdu jsou to předměty typu multikulturní výchova a tak dále, takovéhle různé názvy a já myslím si, že to do škol nepatří, že by to tam vůbec být nemělo, že se máme učit o naší vlasti, o naší České republice a o historii, ale určitě ne multikulturní výchova a říkat tam dětem prostě, co je rasismus. Samozřejmě to je dobré vysvětlit, ale vnucovat tam někomu názor, což se dělo v tomhle tam předmětu konkrétně, tak to si myslím, že opravdu je špatně. Jsou organizace, které si právě kolem rasismu vytváří určitou agendu a propagaci, což samozřejmě není dobré. O tom se třeba můžeme bavit někdy příště v rámci tématu laděného ke školství. Ale účast ve volbách, v těchto komunálních volbách i senátních volbách byla 47,3%, ale byla přece jenom vyšší než před 4 lety, kdy byla rekordně nízkou, pouhých 44,5%. Když bychom se měli zamyslet nad tím, proč vlastně lidé nechodí volit, nemyslím teď do komunálních, ale i dalších voleb, takovým klasickým důvodem je, že oni přece politiku neřeší, jich se politika netýká, je to nezajímá, dejte nám s tou politikou pokoj už konečně, ale kudy jezdí autem, po čem jezdí autem, kdo financuje státní školy nebo do jaké nemocnice chodí, to se jich najednou hrozně týká, ale to je přece právě ta nejtěžší politika, viz vaše litoměřická nemocnice například, takže nepřijde vám tohle jako hrozné pokrytenství? Tak na jednu stranu to určitě pokrytectví je, protože ti lidé, kteří nejdou právě k volbám a radši sedí doma a potom nadávají celé 4 roky v televizi na naše politiky, tak to v tomto případě pokrytectví je, protože oni mohli jít, měli tu možnost jít volit a máte pravdu, že zrovna tady u nás v Ústeckém kraji jako extrémně nízká volební účast byla a musím říct, že mě to hrozně mrzí, že ti lidé opravdu nepřijdou k těm volbám, že tam ten jeden papír do té obálky nevloží, protože tím jedním hlasem se dá mnoho změnit. Proto jsem z toho, musím říct, trošku upřímně zklamaná, ale jdeme dál a věřím tomu, že třeba za další 4 roky přesvědčíme daleko víc lidí, i těch nevoličů právě, na ty se chceme zaměřit, aby těm volbám přišli. Je to prostě náročné, věřím, že to bude ještě, je to běh na dlouhou trať, ale musíme do toho jít, protože nic jiného nám ani nezbývá. My jako Svobodný vysílač samozřejmě budeme v tomhle vydatně pomáhat a právě agitovat nebo nějakým způsobem mobilizovat, aktivizovat právě proto, aby
lidé nebyli líní, jak volbám šli, protože to je opravdu jediná cesta, jakým způsobem ty věci veřejné ovlivňovat. Věci veřejné s malým V samozřejmě. Ale z toho by se dala vytvořit i taková jednoduchá rovnice, řekněme, nebo premisa. Čím méně se budeme starat o politiku, tím více se oni budou starat jiní. Jenomže trošku s nekalými úmysly. Takže ti, co nepřišli, tak v podstatě betonují současný stav a udržují status quo. Myslíte, že kritérium, podle kterého se lidé v komunálních volbách rozhodují, je spíše osobní znalost a důvěra v představitele, kteří kandidují, anebo je to spíše program dané strany nebo hnutí? Tak já si myslím, že zrovna v komunálních volbách je to tak půl na půl. Myslím si, že taková polovina se rozhoduje podle programu a určitě si myslím, že ta druhá polovina podle těch jednotlivých představitelů. Ať jsou to jejich známí, a jsou to lidé, kteří v té obci nebo ve městě jsou třeba po celá léta a toho člověka znají, tak je to opravdu si myslím tak 50-50%. Ale rozhodně si myslím, že ať je to program nebo představitelé, tak je dobré k těm volbám přijít. Jo, a pročíst si ten program a ať už třeba jsou už rozhodlí, že budou někoho volit, tak i přesto bych se opravdu přečetla ten program v těch jednotlivých komunálních městech a obcích a rozhodně bych těm volbám prostě šla. Ta důvěra v kandidáty, myslíte, že se to liší nějak na vesnici, kde je přece jenom pospolitost lidí menší, čili všichni se osobně znají, včetně svého starosty. Jiné je to třeba ve městě s 5 až 15 tisíci obyvateli a ještě jiné je to ve větších městech, že bychom si mohli třeba nakreslit takovou křivku hustoty komunálních voleb. Ve velkých městech nejřidší, protože tam je ta známost nejmenší, ale naopak třeba na venkově ve vesnicích nejhustší. Myslíte, že je to důležité, odkud pocházíte, velké město, malé město nebo vesnice? Tak může to určitě hrát nějakou roli, neříkám, že ne, protože na vesnicích, jak je obecně známo, tak si lidé více znají, je tam užší kruh lidí, takže určitě to může hrát velkou roli, ale naopak zase si říkám, že třeba konkrétně teďka ve městě Teplice, tam vlastně byl primátorem, nebo ještě je primátorem pan Kubera, kterého ti lidé taky znají. Znají ho po celá léta a zvolili ho vlastně, opět vlastně zvolili ODS a zvolili ho i do Senátu, takže evidentně to zabírá i v takhle velkém městě, jako jsou Teplice. Takže já si myslím, že to může být tak i ve městě, i na vesnici. Samozřejmě na té vesnici, říkám, je to trošku jiné, protože ti lidé se znají, jsou to třeba sousedé a tak dále, ale prostě zase to jméno třeba taky může rozhodovat, protože ho znají to jméno v tom velkém městě a prostě ho jdou znovu zvolit. I když třeba ani neví, co ten člověk dělal třeba pro to město, nebo co má vlastně v programu, ale jenom tím, že ho znají, tak ho třeba zvolí. K těm Teplicím stejně tak jako k Ústí nad Labem se samozřejmě dostaneme, doufejme, že na to zbyde čas. Každopádně vy pocházíte z Krupky, to je takové městečko právě mezi těmi 5 až 15 tisíci obyvateli, tam se chodí volit průměrně, myslím, co do počtu obyvatel. Tak já se teda přiznám, že nevím přesné procento, kolik přišlo lidí k volbám v Krupce, ale nebude to asi nějaký velký zázrak, ale bohužel v Krupce musím podotknout, že to je zrovna město, kde se opakovaně, už jsou to léta, kdy se i dokonce museli opakovat jednou volby, tuším, prošetřovaly se volby, protože tam byly zjištěné manipulace s hlasy, vlastně politici si platí vlastně ty občany, kteří je šli volit, to se dá vlastně všechno hrát na internetu. Zrovna Krupka je tím prostě proslavená v Ústeckém kraji. Ale to se něco takového proběhlo, protože já jsem zaznamenal pouze Bílinu a krásné Březno a v Krupku jsme nezaznamenali. Bylo tam něco podobného? Máte pravdu, to jsem taky zaznamenala. Dívala jsem se, Krupka tam nebyla zmíněna, ale já myslím, že i na takové věci je brzo. To je jedna věc. A druhá věc je, že je také možné, že se nic takového nedělo nebo dělo, ale nikdo na to nepřijde. Protože když si vezmete, tak vlastně za celé ty roky, co se to prošetřovalo, tak vlastně do dnešního dne se nic pořádně nevyšetřilo. Protože ti stejní lidé tam znovu kandidovali v těch politických stranách a znovu dostali mandáty vlastně od voličů, takže mám pocit, že se vlastně nic nedovyšetřilo do dneška. Takže Krupka, tam se volilo tak nějak průměrně tento rok? Myslím si, že ano. Ale vy průměrnou nejste, nebo se jí necítíte být asi, že? To ne, tak já mám občanskou povinnost jít volbám, nevím, jak to cítí ostatní, ale říkám, no už je to tak po celá léta a prostě chodí pořád volit ti stejní lidé, že jo. Hovoří neprůměrná Tereza Hyťhová, poslankyně hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu. My se chvilku odpočineme, zahrajeme si písničku,
Co bychom si tak mohli zahrát? Už vám třeba někdo řekl, že jste kočka. No ano, už jsem to někde v životě slyšela, párkrát od někoho. Tak fajn, tak pokud jste to slyšela, tak vám to ještě jednou zaspívá skupina Elán v jejich stejnojmenné písničce Si kočka, si kočka, si kočka. Možná třeba pokud to mysleli přímo na vás, to nevím, to byste se jich museli zeptat. Každopádně po písničce si budeme povídat dále, hovoříme stále s Terezou Hyťhovou, poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie. Od mikrofonu vás zdraví Vítek u nás na Svobodném vysílači. Po písničce jdeme dál, hezký večer. Dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači, se kterým si povídáme o povolební situaci, je Tereza Hyťhová, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu. A my pokročíme dále v naší debatě, než se tady dostaneme konkrétně k těm městům v severních Čechách. Druhou věcí, podle kterých by se měli nebo mohli lidé rozhodovat v komunálních volbách, je obecně práce radnice ve smyslu slušné sociální komunikace úředníků, od stavebního úřadu, státní správy, já nevím, až po kancelář místostarosty, samosprávu. Prostě jaký mají lidé pocit z arogance, ignorace radnic a zastupitelstev ve směru k jejich potřebám, návrhům, požadavkům a tak podobně. Máte třeba nějaký váš osobní tip nebo třeba i zkušenost, kde je tato stránka komunikace úředníků nejhorší? Samozřejmě se ptám na váš, řekněme, subjektivní názor, ne na nějaké oficiální datové průzkumy, pokud vůbec nějaké existují, ale jaký je váš třeba osobní pocit, kde je ta komunikace úředníků nejlepší, kde naopak nejhorší? Tak musím se přiznat, že nedokážu asi úplně říct, kde je nejhorší a kde je nejlepší. Možná, že nejlepší komunikace bude právě na těch malých obcích a už o něco horší bude v těch větších městech, ale já teda musím říct, že jsem se nesetkala nikdy s nějakým extrémně nějakým problémem, který by se týkal právě těch úředníků. To, že někdo je nespokojený s politickým rozhodováním té dané strany, to je věc další. Ale určitě jako s úředníky neříkám, že problémy nejsou, ale nikdy jsem nic konkrétního nezaznamenala. V celostátních volbách hrají stále důležitější roli sociální sítě. Jak myslíte, že je to v komunálních volbách? Představovali pro vás a vaše kandidáty sociální sítě významný komunikační prvek nebo nástroj? Protože tam se dá reklama zacílit třeba i na určitý region, že? Ano, to máte pravdu a my sociální sítě využíváme, ať už od našeho předsedy po vlastně krajské účty facebookové, co máme, od Svobody přímé demokracie až po nějaké vlastně i stránky, co máme ke konkrétním městům a myslím si, že je to dobré pro ty lidi, protože si to mohou nazdílet a jsou tam i věci, které vlastně bychom třeba do médií řekli, ale oni by nám je ani nevytiskli. Takže tam se dá vlastně říct leccos. I když musím říct, že za poslední dobu jsem zaznamenala hodně případů, kdy jsme sdíleli nebo jsme chtěli právě nějakou reklamu na náš nějaký text nebo video a ten Facebook nám to nepovolil. Nepovolil nám ani reklamu a naopak ten náš příspěvek byl smazán a docházelo také k tomu, že ty účty jednotlivých vlastně našich členů byly třeba smazány na 3 dny nebo zablokovány a ti lidé se nemohli přihlásit na Facebook, což mi přijde už trošku za hranou, pokud považujeme za demokratickou zemi, tak by se tohle to vůbec dávat nemělo. Je možná právě určité znevýhodnění v rámci zdravé konkurence politického boje, soupeření a tak dále. To by bylo taky docela zajímavé v rámci uvažování, ale myslíte, že se to může do určité míry vylučovat? Jedna zkušenost může vytlačovat tu druhou. Abych to vysvětlil, čím více mám možnost starostu osobně, tím menší vliv má sociální sítě na mé potom konečné rozhodování. A už jsme zase u těch malých obcí a čím větší je město, tím v podstatě ta sociální síť nabývá větších rozměrů v rámci mé rozhodování, koho budu potom nakonec volit. No s tím s vámi musím souhlasit, protože jinak v tom velkém městě, že se třeba některé politické subjekty, které chtějí kandidovat, nemohou prezentovat, nebo ne tak, aby vlastně oslovili nějaké voliče, kteří ani vlastně naší stranu nesledují a rádi by ji třeba volili, ale ani neví, že kandidujeme. Takže musím říct, že to je určitá i výhoda v těch velkých městech, protože jsme třeba v Teplicích konkrétně dělali vlastně kampaň právě i na Facebooku a musím říct, že to mělo velký ohlas, že nám vlastně lidi fandili, že si díky tomu Facebooku dozvěděli, že kandidujeme. Samozřejmě si to tam dozvěděli i z plakátu a billboardu, ale i ta sociální síť si myslím, že je dobrá, že si mohli přečíst náš program v klidu a mohli si udělat svůj vlastní názor.
Jak třeba zatraktivnit politiku, abychom ji zpřístupnili lidem, kteří mají přece jenom jiné starosti, než se starat o to, kdo co kdy kde prohlásil, jaká zakázka je vypsaná, jaký tender, jaké řízení, kdo se do něj přihlásil, kdo ho vyhrál, za kolik, kolik uchazečů o zakázku soutěžilo. Vždyť to je přece pořád dokola. A právě tohle tvoří možná stěžejní důvod, proč toho lidé mají plné zuby. Tak jak jim to rozmluvit, že ta politika je vlastně fajn, že navzdory všem jejich starostem a problémů se mají ještě začít starat o tu politiku, zajímat se o ní. Máte třeba nějaké osvědčené metody, jak toho docílit, jak přesvědčujete lidi, vaše známé, jakým způsobem jste je zpracovala, pouze tím, že jste v podstatě se angažujete v politice nebo ještě něčím dalším? Tak já určitě bych netvrdila, že politika je fajn, aby se o politiku zajímali, mám úplně opačný názor, politika rozhodně fajn není. Je to něco, s čím člověk musí bojovat a určitě bych každého jen tak nezvala, aby šel kandidovat, protože si myslím, že ten člověk na to musí mít sílu, musí na to mít pevné nervy a sílu. A jak to těm lidem vysvětlit? No já si myslím, že vysvětlit jim to nelze, aby přinutit je, aby šli sledovat články, aby četli, kdo co kdy řekl, kdo co kdy udělal, ale ti lidé by měli chtít sami cítit ten zájem, vlastně, ať už je to o jejich děti, ať je to o jejich rodiny, přátelé, protože v těch městech a obcích žijou oni, žijou. Jsou to občané České republiky a žijí v tom městě, takže by se sami měli o to zajímat. Já vím, že to třeba je pro ně hrozné, když jdou z práce a vidí tady jeden billboard, tady druhý, třetí, čtvrtý, chápu to, ale na jednu stranu ti politici se jim chtějí představit jim svoje vize, svoje plány, svůj program. A ti lidé by měli prostě cítit, že se jedná o jejich budoucnost, že se jedná o jejich děti. Takže i vlastně o moje budoucí děti se jedná. A proto já si myslím, že by ti lidé měli chtít sami. Prostě měli by. To znamená, musí to vzít z nich, musí to oni cítit, ne, že je k tomu někdo donutí nebo nějakým způsobem navrbuje do toho. Ano, jít. Je to vlastně takhle hloupě jako řečeno, musím říct, ale určitě by měli cítit sami, že to dělají pro svoji budoucnost, pro budoucnost jejich dětí, protože si nemyslím, že by chtěli, aby jejich děti žili v něčem, čem určitě si ty rodiče neumí ani představit, že by to takhle třeba mohlo dneska dopadnout, že bychom dopadli jako v Německu, když to tak třeba řeknu, tak určitě by to neměli chtít a proto by měli k těm volbám, aby něco udělali, proto by si měli přečíst ten program jednotlivých stran a rozhodnout se. Komunální volby se tradičně netěší přílišné popularitě mezi veřejností, ačkoliv jsou nám tyto volby ze všech nejblíže, konkrétně ovlivňují náš životní prostor, naší obci nebo město, ve kterém žijeme. Co myslíte, že jste jako SPD zanedbali nebo třeba nedocenili, abyste dostali k volbám více vašich sympatizantů? Nebo jak si vysvětlujete, že přišel tak malý počet lidí? Je to proto, že buď spokojená mlčící většina nepřišla, čím jak si vyjádřila spokojenost se současným stavem, anebo spíše převládá rezignace apatie nad současnou situací a hlavně proto lidé nepřišli, že ten mobilizační nebo aktivizační efekt z vlasteneckých řad nebyl plně využitý, ten potenciál náš. Tak já nechci říkat, že jsme z toho nešťastní, samozřejmě něco na tom je, ale na druhou stranu jsem ráda za těch 20 vlastně mandátů, které máme v rámci Ústeckého kraje, máme vlastně 20 zastupitelů a to, že byla nízká volební účast, to jsme s tím samozřejmě celou dobu počítali a myslím si, že to je spíš kvůli tomu, že ti lidé jsou opravdu znechuceni. Zaprvé z těch věčných politických debat a všude vidí ty billboardy, ale tak, já už jim to i možná trošku otravuje život, když jdete domů z práce, vidíte jeden billboard, pak si sednete do autobusu, tam vlastně další 10 různých prostě textů, které si máte přečíst a nedivím se jim na jednu stranu, ale na druhou stranu už se nechci opakovat, by opravdu měli sami cítit, že prostě je to důležité a jít volit, přečíst si to, dát si třeba hodinu, podívat se na všechny ty subjekty i v těch komunálních volbách, kde právě žijí, protože jich přímo se to týká, že jo, týká se to jich samých. Takže měli by prostě se nad tím zamyslet a jít k těm volbám. Je to opravdu těžké, ale potom, když slyším lidi, jak si stěžují 4 roky, tak nemůžu nic jiného říct, než byl jste u voleb a když o to občana slyším, ne, to nemá smysl, tak v tom případě, ale se nemůže ten člověk přece divit tomu, jak to v té obci vypadá nebo v tom městě. On k těm volbám nešel a do výsledek dopadl tak, jak dopadl. My se tu můžeme bavit třeba o ničení billboardů a plakátů SPD, dokonce na internetu probíhaly návody, jakým způsobem ničit plakáty a billboardy SPD. Pojďme si jeden takový pustit. Taky vás serou tyhle předvolební reklamy? Nechcete se na každém rohu koukat do tváře fašounů? Nevíte, co s tím? Ukážu vám, jak na to. Stačí vzít řezák nebo štípačky. Tady to šmiknu.
Reklamu stáhneme dolů, švikneme nahoře a je to dole. Na ty velký si můžete vzít třeba sprej. A pokud v sobě cítíte tvůrčího ducha, kreativitě se meze nekladou. Tak na co čekáš? Tak to jsme slyšeli názornou ukázku toho, jak probíhala agresivní antikampaň proti SPD, těch, kteří se ohánějí termíny jako Pravda a láska. My se k tomu ještě dále dostaneme, ale kolik plakátů a billboardů bylo v Ústeckém kraji zničeno? Víte to alespoň přibližně? Tak určitě přibližně to vím, protože jsem na té vlastně naší kampani spolupracovala opravdu z té největší části a měli jsme tady spoustu billboardů, měli jsme zaplacené plakátovací plochy, letáky jsme měli. No a já si dovolím říct, že jak neustále jezdím i po Ústeckém kraji, takže jako velmi často teda se pohybuji takhle po celém kraji, nejenom v Ústí nebo v Krupce, tak jsem zaznamenala, že dle mého úsudku takových 75% si dovolím říct, že nám bylo zničeno ať už billboardů, stržených plakátů, letáky vlastně nám ani neroznesly, i ty naše noviny nám neroznesly, co jsme si zaplatili, takže musím říct, že jsem z toho byla opřímně hrozně zklamaná, protože když jsem viděla to video, jak ničit plakáty a letáky a billboardy SPD, tak jsem doslova znechucená chováním některých politických parlamentních stran, protože takhle, jestli se chtějí chovat, tak to si myslím, že opravdu je přes čáru. Jsem docela mírně šokován tím výsledkem 75%, já čekal tak zhruba 25-30%, možná ještě méně, to je docela tedy síla. Hnutí SPD podalo několik trestních oznámení a bylo zahájeno několik přestupkových řízení. Myslíte, že má smysl bojovat s těmito větrnými mlýny? Věříte natolik naší policii nebo justici, že to vyšetří nebo že to zvládne vyšetřit, viníky pachatele vypátrat a dopadne? Stalo se to už třeba u vás v severních Čechách, že se třeba nějací viníci našli a potrestali za tu činnost? No, tak asi musím konstatovat, že nevím o případě, kdy se viníci našli a dostali za to třeba nějaký trest nebo nějakou prostě peněžitou třeba, že mají zaplatit nám nějaké odškodné, a ničem takovým nevím. Takže samozřejmě my nic jiného, než třeba podat trestní oznámení, nemůžeme. Takže bohužel nám nic jiného ani nezbývá. Můžeme věřit, že to policie vyšetří, jestli najde viník, že nám třeba zaplatí odškodné, protože to se pohybuje v rámci 100 tisíců. A můžeme tak maximálně věřit. Jako, jestli se to prošetří, to tam nejsem schopna odpovědět, ale bohužel jsem se nikdy nesetkala s ničím, že by ten člověk prostě nám třeba zaplatil odškodné. To jsem se nikdy nesetkala. Pojďme si pustit další pasáž z demonstrace, která proběhla před volbami, tuším týden nebo dva týdny před volbami, a která nesla název Demonstrace proti SPD, Veselice proti nacionalismu. My jsme napsali jednu věc, která se týká přesně těchto lidí a jmenuje se Fuck Off, takže Fuck Off breku a Fuck Off fláči a Fuck Off hejtrům a Fuck Off sráči. Chybí tu nadlet absence lásky, chci tu malý, velký zmrdy, introverty i pásky. Xenofobie, Fuck Off harpie, rasisti, co to je, nečum ty kokote? Prej posloucháš rap, přitom seš vyjebanej nácek. Miluješ to fakt? Já si začínám ztrácet. Je to fakt divná doba, Havel je zprostý slovo, neberu, co se z toho kurva stávat halo. Dupeme potom, do nás to zvedá strachu, všude je tuny nenávisti a tuny strachu. Konspirační teorie, tvůj novej Kristus, ale Babiš ti utek, ty jsi fakt naivní kaktus. Chlasem nasáklej Zeman, na toho zmrda já fakt nemám. Vy kromě jiného vyučujete češtinu, používají děcka u vás takovýto slovník plný pravdy a lásky? Tak já vyuču na prvním stupni, teďka zrovna učím ve třetí třídě a takovéhle výrazy jsem ještě od tak malých dětí naštěstí jako neslyšela, takže nevím, co budou říkat třeba za 5, za 6 let, ale zatím mohu říct, že ty děti, které učím já ve třetí třídě, tak takový slovník díky bohu nepoužívají. To je stejně takový paradox, kdy lidé, kteří se ohánějí kece, že se vymezují proti nenávisti, proti rasismu, proti xenofobii, tak by se nad jejich vyjadřováním červenala i protřelá členka rakitýrského gengu. Skutečně zajímavé, ale SPD jako jediné postavilo kandidáty v Senátu do všech 27 volebních obvodů. Myslíte, že komunální a konec konců i kandidáté do Senátu za nějakou politickou stranu nebo hnutí mají lepší výchozí pozici jen z toho titulu, že kandidují za známou stranu, než jako osobnost jaksi sám za sebe bez politického krytí?
Tak to je velmi složitá otázka. My samozřejmě jsme postavili všechny kandidáty. Určitě netvrdím, že to byly známé osobnosti. Byly to slušní lidé, dle mého. Ty tři kandidáty, které jsme postavili tady v Ústeckém kraji, tak... Myslíte slušní lidé ve smyslu slušní lidé, že byli slušní, nikoli slušní lidé z Brna? Ne, slušní lidé ve smyslu pracují, mají své rodiny, jasně. Mají čistý trestní rejstřík a tak dále. A určitě říkám, nebyli známí, ale byli to lidé, kteří byli připraveni za nás bojovat, za celou Českou republiku, za naše, hájit naše zájmy a práva. A byli na to připraveni sedět vlastně právě v tom Senátu a bojovat za občany. A samozřejmě lidé, kteří byli zvoleni, někteří už tedy v prvním kole, kteří postoupili do druhého kola. To jsou třeba lidé, kteří v tom Senátu už 2-3 období sedí a ti lidé prostě zvolí znovu. Říkám, jestli udělali něco prospěšného nebo ne, to si musí ti občané a ti voliči říct sami a zhodnotit to. A jako podle těch výsledků, co jsem teda viděla, tak zřejmě se jim jejich práce líbí, což já teda s tím si dovolím nesouhlasit, protože když vidím některé senátory, například jejich účast třeba v Senátu, jak chodí do práce, a nechodí do práce, tak musím říct, že to je doslova teda hrůza. Já s vámi asi bez pochyby určitě souhlasím. Hovoří Tereza Hyťhová, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, a zároveň místopředsedkyně výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu. Opět si zahrajeme písničku, co bychom si mohli dát teď, třeba Ed Sheeran. Je to dobrá volba, myslíte? Tak rozhodně pro ženy určitě. Fajn, tak já myslel jsem, že SPD je jenom jediná dobrá volba, takže Ed Sheeran je také dobrá volba. Určitě jo. Fajn, dáme si tedy Eda Sheerana a jeho Legal House, bude další dobrá volba, která nás čeká, která zazní právě nyní u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. A Tereza Hyťhová. Tereza Hyťhová, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači, za kterého vás zdraví Vítek. A my jsme dříve zmínili Teplice, tak se na ně pojďme podívat. Komunální volby v Teplicích v roce 2014 se nesly ve znamení ztráty výsostného postavení ODS. Zatímco v letech 2006 měla ODS v Teplicích 47% hlasů a v roce 2010 43% hlasů, strana primátora Jaroslava Kubery na zdejší politické scéně zcela dominovala. Před 4 lety přišel náhlý pokles. Necelých 27% hlasů přesto znamenalo vítězství a 8 mandátů v 27 členem zastupitelstvu Teplic. Občansko-demokratická strana nakonec utvořila koalici s ČSSD a TOP 09 a primátor Kubera letos usiloval už o 7. mandát v řadě. Radnici vede už od roku 1994. Jak byste komentovala výsledek letošních komunálních voleb právě v Teplicích? Došlo tam k nějakému výraznému překvapení? Kolik zastupitelů jste v Teplicích získali? Tak já jsem z toho výsledku samozřejmě ráda. Myslím, z výsledku našich mandátů máme v Teplicích 2 mandáty celkem. A na to, že fungujeme jako strana lehce přes tři roky, tak si myslím, že je to dobrý výsledek pro začátek. Máme tam 2 zastupitele, kteří ať už se budou v opozici nebo se budou podílet právě v koalici, to ještě nedokážu říct, uvidíme. Tak si myslím, že je to dobré, protože jsme do dnešního dne žádného zastupitele neměli a od dnešního dne máme v Teplicích připravené 2 zastupitele, kteří chtějí pracovat pro naše občany. Takže já to vidím jako dobře. To, že tam je znovu pan Jaroslav Kubera, nevím tady, jestli bude znovu primátorem, to nedokážu tvrdit, nebo nedokážu ani odhadnout, protože nevím, co pan Kubera má za plány, ale to, že má velkou podporu od voličů, to je zřejmé a pokud ti voliči jsou z jeho prací spokojeni, tak ho asi zvolili, že jo. Já si teda myslím, že spoustu věcí pana Kubery se mohly udělat lépe a jinak, ať už se to týče třeba Modlan, protože ten výkup vlastně těch pozemků, což byla taky taková kauza, se týká právě Teplic, takže ho katastrálního úřadu a tak dále, takže si myslím, že spoustu věcí buď na to voliči zapomněli, anebo to o tom třeba ani neví. Bohužel Modlany byla celkem i čerstvou kauzou, která vypukla někdy v srpnu, tuším, jsme si o tom povídali dokonce i v našem minulém rozhovoru, takže na to mohli Tepličané přece jenom silněji reflektovat, ale díky bohu alespoň za takový počet mandátů, které jste získali na zastupitelstvu právě v Teplicích.
Teplicích také na podzim minulého roku vypukl skandál s první třídou dětí základní školy Plynárenská ředitelky Marcely Prokupkové s vysokým počtem arabského a cikánského etnika. V této souvislosti tachovský soud udělil 26-leté ženě Stachova za nenávistný komentář pod fotografií těchto dětí 8-měsíční podmíněný trest se zkušební lhůtou na 1,5 roku. Musí také zaplatit pokutu 20 000 korun. To rozhodnutí není pravomocné. Víte něco blíže? Máte nějaké informace, jakého hrůzného skutku se ta paní dopustila? Co to bylo za komentář? Tak tohleto věc jsem zaregistrovala někde z médií. Musím se přiznat, že jsem to dále nestudovala, protože jsem do této kauzy byla zapletena i já, což teda nevím upřímně čím přesně, nebo čím jsem se vlastně dopustila něčeho. Nic jsem takového nezaznamenala. Tak když se to vlastně prošetřovalo, bylo na mě podáno trestní oznámení, tak to bylo samozřejmě předáno našemu právníkovi a vlastně došlo k závěru, že jsem se ničeho nedopustila, nikdy jsem nic takového neřekla a byla jsem z toho osvobozena. No a na základě toho už jsem vlastně se do této kauzy vůbec jsem si o ní nečetla, nedívala jsem se, takže nevím konkrétně, co tato paní napsala, ale samozřejmě je to výsledek toho, jak dneska funguje demokracie v naší zemi. Říkám, nevím, jestli tam opravdu nevím, co tam psala, nechci se ani zastávat, ani naopak dehonestovat, nevím, vůbec do toho opravdu nevidím. Takže mě samotnou to překvapilo, čeho jsou schopná spíše média, protože vlastně tuhletu kauzu vyvolali prvotní Lidovky.cz, Lidové noviny, které vlastně mě dovolili oslovit na základě nějakého podnětu. No a potom se strhla ta kauza celá, že jo, začali tam stát Občané. No a na základě toho bylo uvalené na tuto paní nějaké trestní oznámení. Takže říkám, nevím, co ta paní napsala. Pokud to bylo něco rasistického, samozřejmě, tak s tím se já absolutně nestotožňuju, ale nevím, pravdu. V pohodě. Možná mnohé z nás překvapí další informace, kdy tyto děti v první třídě základní školy Plynárenská v Teplických Proseticích převzaly 24 nových notebooků v hodnotě téměř 400 000 korun, což je zhruba 16,5 tisíce za jeden notebook. Věnovala jim je společnost CZ Nic z podnikatele Patrika Zenla a výkonného ředitele firmy Ondřeje Filipa. Čím si myslíte, že si děti takový dar zasloužili? Čím se liší od většinové populace, že si zasloužili takovou dojemnou péči a pozornost? Tak musím říct, že tohle slyším od vás poprvé. Vůbec jsem nevěděla, že dostala nějaké notebooky. Pokud to samozřejmě prospěje jejich výuce, tak určitě bych neřekla, že je to něco špatného. Ale na druhou stranu by samozřejmě třeba na škole, kde učím já, tak bych taky ocenila, kdyby všechny děti dostaly notebooky a mohly s nimi pracovat vlastně o hodině. Ale tomu tak není. Samozřejmě nevím. Mají smůlu, že nepatří k tomu privilegovanému etniku. Asi mají smůlu. Já říkám, jako notebooky třeba pro děti určitě jsem pro, protože dneska všechno ovládáme pomocí počítače a internetu, takže by se s tím děti měly naučit i pracovat. Ale nevím o tom opravdu, proč zrovna to děti v téhle třídě, nevím. Jaké operace myslíte, že 6-leté děti budou moci na notebookích provádět? Já vám nevím, ale asi jsou ty děti tak inteligentní, že mají v 6 letech notebooky. Vy učíte první stupeň, co byste tak odhadovala, že na nich budou dělat? Budou si třeba číst, kdo kandiduje na radnici, koho budou volit, až budou dospělé třeba? Tak to asi ne. To si myslím, že asi není úplně reálné, ale určitě se i v první třídě, protože v 6 letech, kde dítě do první třídy, se dá třeba pracovat na počítači v různých těch didaktických programech, čímž i já jsem pracovala s dětmi v první třídě, ale to už samozřejmě na té učitelce, jak ty notebooky využije s dětmi. Jasně, já jsem si samozřejmě dělal legraci, jaký politicky nekorektní humor, řekněme. Pojďme k dalším věcem. Mnoho Tepličanů vyslovuje pochybnosti o počtu policistů ve městě, který se jim zdá nedostatečný. V Teplicích je obrovský počet kasín, drogová kriminalita a četné množství nebo četné problémy s cikánskou komunitou. To nás přivádí k tomu, nad čím jsme tu spolu hloubali a dumali před nějakou dobou, kdy jsme spolu měli první rozhovor v rámci komunálních voleb. Proč, když lidé vidí takový neutěšený stav, nárůst muslimských kandidátů v Teplicích, kriminalita a další věci, kasína, herny, tak proč se o politiku sakra nezačnou starat, anebo proč chodí jako ovce a pořád to hází té
ODSC, která ty Teplice do aktuálního stavu přivedla. Máte proto nějaké racionální vysvětlení? Tak asi byste se nejdříve musela zeptat těch voličů, kteří to tam těmto stranám naházeli, ale samozřejmě je možné, že ti lidé pořád nevěří tomu, že se něco takového děje, zavírají před tím oči a možná, že kdyby se něco, nějaký incident stal před jejich vlastním domem, před jejich prahem, tak teprve si uvědomí, v jaké jsou situaci, ale mám prostě pocit, že asi si to dříve neuvědomí, protože ti lidé neustále chodí k volbám, volit ty stejné strany, přesně jak jste řekl, které je dostali do takovéhle situace, například v Teplicích, a zřejmě jim to nevadí, nebo si prostě myslí, že to není tak vážná situace. Já si naopak myslím, že to situace vážná je a je dost alarmující, protože naši sousedi v Německu jsou na tom tak, jak jsou, a ten, kdo umí číst a umí hledat na internetu, tak si dokáže najít články o plynulých, já nevím, jednom roce, co se všechno stalo v Německu. Takže myslím si, že ti lidé by opravdu asi měli si více vnímat to, co se opravdu děje, a otevřít oči. To si myslím, že by měli udělat. Co třeba herny, kasína v Teplicích, za všechny jmenujeme hernu u nově vybudovaného kruháče u zámecké zahrady, a co máme informace, tak během celého léta ani jednou policie nezasáhla. Jak myslíte, že relativně klidné soužití obyvatel v Teplicích narušuje třeba sociální migrace cikánské komunity, například v Trnovanech od Červeného kostela ke kruhovému objezdu na začátku Modlanské se pohybuje tak docela taková zvláštní společnost. Myslíte, že tato sociální migrace přesahuje hranice města, že tento obchod s chudobou musí řešit parlament změnou, řekněme, legislativy, že řešení na úrovni jednotlivých municipalit, komunálu, by bylo jenom přehazování horkého bramboru? Tak určitě v rámci komunálu se dělat něco dá, netvrdím, že ne, ale to, co se musí změnit, opravdu je ten zákon, který by neumožňoval, aby vůbec právě, jste řekl, ten obchod s chudobou a geta a to, co se tam prostě v Teplicích a nejen v Teplicích děje, tak se opravdu musí změnit pouze tím zákonem, protože když to ten zákon nebude umožňovat, tak potom může být na toho člověka uvaleno trestní řízení. A potom samozřejmě ten člověk za tyto věci dostane nějaký trest a určitě nebude mít čas, protože by musel chodit do práce, strávit ten čas těmito věcmi, které se tam prostě dějí, a po nocích tam v opilosti prostě páchat to, co tam páchají. Takže já si myslím, že opravdu je potřeba změnit zákon a potom se můžeme bavit o tom, o té situaci dál. Ale jako neříkám, že v rámci komunální politiky se to nedá s tím něco dělat. Určitě dá, ale je to právě na tom politikovi nebo na té vládě, co je v tom daném městě, na té vládnoucí koalici, co s tím budou dělat. Aby ty lokální problémy potom nějakým způsobem projektoval, přenášel na tu vyšší úroveň přes kraj až na parlamentní úrovně, centrální úrovně, a v podstatě to promítal nějakým způsobem. Ti lokální politici měli zastání právě od těch politiků na parlamentní celostátní úrovni, ale když někdo přijde třeba do Teplic, nebo samotní Tepličané, když teď k vám třeba přijdou a řeknou, no jo, a vždy ty Teplice přece se o nás starají. Máme tu výstavbu zimního stadionu, přestavbu akvacentra, výstavbu skateparku v lokalitě Angr, disk golfové hřiště v parku na Letné, pohádkový les v Janáčkových sadech, také venkovní hřiště, ať jde o revitalizaci nebo výstavbu nových hřišť, galerie Zahradní dům Teplice, regionální fotbalová akademie při základní škole Edisonova nebo výstavba nové mateřské školy na Bílé cestě. Proč navzdory tomu všemu odcházejí aktivní lidé z Teplic, v tom lepším případě do okolních satelitů a v tom horším případě úplně mimo ten region? No, tak musím říct, že asi jsou znechuceni tím, co se tam děje, ale říkám, je to na prioritě těch voličů, co chtějí v tom svém městě, nebo co se jim tam líbí, nelíbí. To, co jste tady vyjmenoval, jsou hrozně, když to řeknu, hezké projekty samozřejmě. A je mi i líto, když vidím, že někteří lidé, kteří se v tomto angažují, tak odchází právě z toho města. Ale myslím si, že prostě za tohle všechno nesou odpovědnost právě ti voliči, kteří prostě musí k volbám a hodit tam ten hlas, a potom se samozřejmě tohle ty všechny věci od toho odvíjí. Tak pojďme se podívat na Chomutov. Co Chomutov? Jak SPD uspěla v tomto okresním městě?
Tak v Chomutově máme také dva mandáty, dva zastupitele, takže taky jsme vlastně rádi za tyto dva lidi, kteří budou pracovat pro Chomutov. Totiž nahoře svatého Šebestiána vypukla před volbami aféra, kdy bývalý sociální demokrat a chomutovský místostarosta Jaroslav Říha nechal do hory svatého Šebestiána přestěhovat fiktivní cikány, kterým zaplatil, aby volili SPD. Jaroslav Říha je aktuálně lídrem SPD právě v hoře svatého Šebestiána, bývalý sociální demokrat. Víte o tom něco blíže? Tak s touhletou kauzou jsem se setkala pár dní před volbami, kdy mi vlastně volala teď už naše zastupitelka Elvíra Hánová a seznámila mě s touhle situací. Vím, že tam bylo podané nějaké trestní oznámení a náš člen s tím absolutně neměl nic společného. Musela jsem se tomu i trošku zasmát, protože aspoň vidím, čeho je všeho schopná politická konkurence, jak hluboko může klesnout, že vlastně to dojde až k takovéhle situaci, že si někdo vymyslí prostě takovýhle příběh a lidé tomu začnou věřit. Hrozně mě mrzí a zaráží, že jsou toho lidé opravdu schopni. Něčemu takovému tam skutečně docházelo, teď je otázkou, jaká afinita je právě navázaná na toho daného člověka, proč se zrovna vynořilo jeho jméno. Tak asi se jim nehodilo do krámu, možná, že měli strach se SPD, aby tam nevystřídali zastupitele nebo starostu na radnici, takže možná, že strach a obavy, tak se rozhodli, že nám zdehonestují naše kandidáty. To si myslím, že je úplně reálné. Ano, určitě. V médiích se objevila výpověď bývalého člena SPD, který zakládal chomutovskou buňku SPD, Ivo Stanislav Ladenberger, kterého prý SPD vyloučila bez hlasování. Co o tom víte? Tak tahle ta kauza je stará 2 roky, takže je to náš, to řeknu, dávný člen. A když jsem si tenhle ten článek, co on napsal, přečetla, tak jsem se musela opravdu zasmát. Pardon, že vás přerušuju, protože vy jste říkala, že v politice musí být nervy a síla, tak máte docela tuhý kořínek, protože já když to četl, tak ačkoliv nejsem Tereza Hyťhová, tak bylo mi docela smutno nad tím článkem spíš. To mi také bylo smutno, protože když jsem se ho právě přečetla, tak jsem zjistila, že nějakých 95% obsahu toho článku se absolutně nezakládá na pravdě a samozřejmě je to všechno podložené různými zápisy, co máme ze schůzí a různými prostě věcmi, které se odehrály. Takže všechno se dá doložit a předala jsem tento případ právě právníkům. Už se to vlastně od minulého týdne řeší. A budu podávat vlastně na pana Ladenbergera trestní oznámení za šíření pomluvy, lži, protože já si myslím, že on si musí být sám vědomý, že to, co tam sepsal, je vlastně A4 nesmyslu. Takže ona vždycky pravda vyjde najevo a doufám, že to prostě bude pro něj trošku po naučení, protože možná si myslí, že se takovéhle věci dají přejít, ale já si myslím, že bychom to trestní oznámení, že to dobré řešení, protože já si myslím, že to je docela dobrý precedens, že to je docela dobrý precedens právě pro ostatní, kteří by se třeba něčeho podobného chtěli dopouštět. On totiž tvrdí, že se konala informativní schůzka před založením SPD v Ústí nad Labem v restauraci na Kopečku v červnu 2015 a on tedy začal mít prý první pochybnosti při zjištění, že jste vy konkrétně, od vás tam cituje v tom článku, že jste vy konkrétně zabezpečovala formální a organizační záležitosti stejně jako dříve s Tomiem Okamurou a poslancem Kádnerem dříve z Věcí veřejných. Co myslíte, že mu na vás tolik vadí, že vás tam tolikrát cituje v tomto článku? Tak jestli mu vadí, že jsem žena, že jsem třeba... To je samozřejmě úspěšné ženy, mnoha mužům vadí, to je pravda. to je možný, nevím opravdu, co mu vadí. Mě překvapilo, že vlastně zmiňoval pana Kádnera, já vůbec nevím, kdo pan Kádner je, já jsem se s ním nikdy nesetkala a vůbec to jméno ani neznám. Že někdo takový asi existoval, ale vůbec o tom nevím nic. S Věcmi veřejnými jsem v životě nespolupracovala, to chraň Bůh, takže opravdu jsem se tomu musela trošku jako zasmát. Když vlastně říkal, že měl první pochybnosti a že se mu zalhala, mi to prostě přijde opravdu ubohost. Hovoří Tereza Hyťhová, poslankyně hnutí SPD a zároveň místopředsedkyně výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu. My si zahrajeme poslední písničku a potom se podíváme na Ústí nad Labem. Zdraví vás Vítek od mikrofonu Svobodného vysílače. Po písničce pokračujeme v poslední části našeho rozhovoru. Tereza Hyťhová, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu je hostem u nás na Svobodném vysílači a my se právě vypravujeme z Chomutova do Ústí nad Labem.
Ústí nad Labem leží na řece Labe se strategickou polohou mezi Prahou a Drážďanami uprostřed krásné přírody, Vědci, Lanovkou nahoru Větruši. Skutečně to se líbí opravdu každému. SPD měla také několik svých kandidátů v různých čtvrtích Ústí nad Labem. Jak se ti to umístili? Tak v Ústí nad Labem jsme uspěli ve všech obvodech. Co se týče velkého magistrátu, tak tam máme 3 mandáty. Ústí nad Labem centrum, Střekov, Severní terasa a Neštěmice jsme se umístili po jednom mandátu, protože máme všude jednoho zastupitele. Já myslím, že to je dobrý výsledek na to, že jsme do dnešního dne, nebo respektive do včerejšího dne, žádného zastupitele neměli. Takže sice tam ten náš zastupitel bude sám, ale věřím tomu, že za ty 4 roky, až budou další komunální volby, tak posílíme naše pozice. Pojďme se tady podívat raději na Ústí nad Labem, na hnutí pro Ústí, které v roce 2014 uspělo se 17% a vytvořilo koalici s ANO. Jenomže po půl roce ale došlo k převratu, kdy část politiků s ANO s pomocí dalších stran koalici potopila a pro Ústí, hnutí pro Ústí skončilo v opozici. Jenom připomenem, že v tomto hnutí pro Ústí jsou zástupci Pirátů, Zelených a nezávislých kandidátů, jenom abychom si objasnili, kdo tam vlastně je. Například zastupitel Martin Hausenblas, který chtěl podnikat s Karlem Janečkem v napojení na litiu, Martin Krsek anebo David Daduč. SPD měla v Ústí nad Labem také velké portfolio kandidátů z různých profesí. Jak byste hodnotila letošní výsledek komunálních voleb v Ústí nad Labem právě s ohledem na jednotlivé kandidáty v obvodech, ale i magistrátu města Ústí nad Labem? Už jsme si tu prozradili, jak jste dopadli. Byl to pro vás, myslíte, tedy úspěch nebo zklamání ve srovnání tedy například s Teplicemi anebo s Chomutovem? Tak pro nás je to určitě úspěch. Jak říkám, na magistrátu máme 3 zastupitele, takže budeme mít o věcech přehled, budeme moct o nich rozhodovat, takže pro nás je to určitě, pro nás je to určitě velký úspěch. Vraťme se k SPD. Po vašem několika letém členství v zastupitelstvu, krajském zastupitelstvu, není určitá touha po změně svěžím politickém větru příliš jaksi idealistickou nebo naivní představou? Nezjišťujete postupně, že odstřižení od minulosti některých zastupitelů s ohledem na nitky, které mají vybudované a prorostlé k místním podnikatelům, které se prostě nedají jenom tak přetrhnout, mají tak zabetonované pozice, tak na startování jakéhosi nového začátku není jaksi reálný, že musíte prostě stále hrát v těch starých zaběhaných kulisách i jako zastupitelka nové strany, relativně nové strany? Tak my jsme v koalici s ČSSD a KSČM a máte pravdu, že samozřejmě ti lidé tam sedí mnohem delší dobu, než tam sedíme my, vlastně od toho roku 2016, ale všechno závisí právě, si myslím, na těch počtech těch jednotlivých mandátů, protože tím, že vlastně na kraji jsme ještě byli v koalici s SPO, takže aktuálně vlastně máme 2 zastupitele, to jsem já a můj kolega, a nyní teda ještě musím říct, že k nám přešel vlastně už před létem krajský zastupitel za hnutí ANO a přešel k nám a už teďka i kandidoval za nás v komunálních volbách, takže teď jsme vlastně s SPD 3 na kraji. A svědčí to o tom, že samozřejmě ve 3 lidech nelze změnit všechno od základu, jak říkáte, ale proto jsou další krajské volby za 2 roky a myslím si, že... Ještě skončily jedny volby, ano, a už začínáte o druhý. Ano, protože je potřeba myslet na budoucnost. Zatím teda kampaň do krajských voleb určitě dělat nebudeme, ale zase za 2 roky není tak dlouhá doba, no to hrozně uteče a věřím tomu, že prostě těch mandátů budeme mít víc než dosud. Co se týče Ústí nad Labem, nemáte pocit, když jsme se tu bavili o školství, tak jestli máte pocit, že se rozevírají nůžky mezi takzvaně elitními školami a periferními školami, ve kterých už ani učitelé nemají sílu učit, ale děti prakticky jenom hlídají, aby se jim něco nestalo. Vnímáte tu situaci také takto vyhroceně? Tak s pár takovými vyhrocenými situacemi nebo případy jsem se určitě setkala. A je to samozřejmě všechno dáno i tou skladbou vlastně obyvatel právě v té dané lokalitě, kde ta škola je. No a určitě se některým samozřejmě učitelům ani nedivím, spoustu učitelů odchází úplně ze školství, protože už nechtějí učit, už na to nemají prostě sílu. Je to prostě pro ně velmi náročné i psychicky, čemuž se ani nedivím. Ale na jednu stranu je to škoda, protože učitelé potřebujeme, je to vlastně naše budoucnost, ale jak říkám, na jednu stranu nedivím se jim. Je prostě potřeba, všechno se odvíjí právě od toho zákonu, ne od jednoho, ale od více zákonů, které jsou potřeba změnit a samozřejmě to bude mít potom dosahy právě na tyto problémy, co se týkají školství.
Co pomůže ten stav zlepšit? Asi nejenom psychologové, speciální pedagogové a školní asistenti. To je takové hypermoderní řešení, všelék, jako všelék. Nacpat, napěchovat školy právě těmito pracovníky. Myslíte, že to je dostačující? Já si myslím, že rozhodně to dostačující není. Ta třeba celkově inkluze nebyla vůbec promyšlená. Já můžu říct za sebe, že právě z praxe vím, že na té škole, kde vlastně teďka učím, právě jsou děti, které jsou, jak se říká, v rámci inkluze dány do té školy a vůbec to pro tu, jak pro tu vyučující, tak pro ty ostatní žáky, tak pro to samotné dítě vůbec není jednoduchá situace. Je to naopak velmi náročné. Takže ten, kdo připravoval projekt inkluze, si myslím, že opomněl takové důležité a zásadní věci a je to prostě celá katastrofa. Takže musím politovat trošku ty paní učitelky, které v těchto třídách učí, protože to mají opravdu velmi náročné. Si představte, že tam je 30 dětí a dají vám tam jedno, dvě dítě vlastně s nějakou poruchou, s nějakým postižením a vy vlastně se musíte věnovat 30 dětem naplno a má ještě těm dvou dětem vlastně individuálním způsobem a to opravdu není snadná záležitost. My jsme zase sklouzli do té tematiky školství až přes příliš, protože jsme oba učitelé, tak to musíme opustit, možná to si zvolíme někdy za příští téma našeho pořadu, abychom postoupili dále v rámci komunálních voleb. Pojďme se podívat do Mostu, jak SPD dopadlo tady. Tak v Mostě bohužel nemáme žádný mandát z komunálních voleb, což mě velmi mrzí, protože tam je vlastně magistrát, velký magistrát a opravdu musím říct, že mě to mrzí, ale na jednu stranu ti voliči si sami řekli, že tam chtějí vlastně různá hnutí a uskupení, tak pokud s tím takhle jsou spokojeni z jejich prací do dnešního dne a chtějí je tam, tak je to samozřejmě jejich svobodné rozhodnutí. Ale my se určitě budeme snažit v dalších komunálních volbách vlastně uspět. A budeme vlastně celé ty 4 roky na tom pracovat, abychom ty voliče i nevoliče, protože v Mostě bylo 30% účasti jenom, což si myslím, že je hrozně málo, tak přesvědčit právě ty nevoliče, aby šli za ty 4 roky k těm volbám a už se budeme snažit na tom pracovat vlastně po celých těch 4 letech, takže vlastně v podstatě už začneme teď, protože ti voliči, někteří už jsou třeba přesvědčení ti k volbám, co k volbám přišlo, ale ti nevoliči, těch je větší část, to je vlastně 70% a na se právě my chceme zaměřit, aby šli k těm volbám a dopadlo to prostě za ty 4 roky trošku jinak. Určitě, já bych měl k Mostu ještě několik dalších otázek, ale protože nás žene čas, pojďme postoupit dále, ještě se podívejme na Litoměřice, které jsou znevýhodněné tím, že leží mezi silnou středočeskou oblastí a příhraniční oblastí. Jak tak dopadla SPD v rámci voleb, jak komunálních, tak vlastně vy jste tady měli i kandidáty do Senátu, že v Litoměřicích. Jak to dopadlo? Kandidáta do Senátu jsme měli pana Novotného, ten se bohužel nedostal do druhého kola a vlastně v Litoměřicích jsme samozřejmě měli také kandidátní listinu, kam také jsme bohužel, tam jsme bohužel nedostali žádný mandát, ale musím říct, že je to pro nás obrovské zklamání zrovna v Litoměřicích, kde jsme bojovali vlastně za litoměřickou nemocnici a vlastně ti lidé si znovu zvolili vlastně tu stranu, která vlastně ten problém s tou nemocnicí vlastně vyvolala a bude samozřejmě už je to teďka vlastně v jejich rukou, že jo, všechno, co se tam bude dít. A zase říkám, za ty 4 roky máme dost času na to, abychom pracovali. Samozřejmě hlasy od voličů jsme měli, bylo to vlastně těsně pod 5%, takže to nebylo tak, že bychom vůbec neuspěli, to si já nemyslím. Hrozně děkuju těm lidem, kteří nás volili právě i tam, kde jsme se vůbec nedostali. My nemáme žádný mandát, protože si jejich hlasů vážíme a já prostě si myslím nebo věřím tomu, že za ty 4 roky to prostě bude ještě mnohem lepší a i třeba nějaké nevoliče a i voliče jiných stran prostě přesvědčíme o tom, že ten náš program je dobrý, že máme co nabídnout, že prostě máme nějakou změnu a prostě uvidíme za ty 4 roky. Ohledně propaktování litoměřické nemocnice stále silněji zaznívají obavy, že skupina Penta se snaží o převzetí i roudnické nemocnice. Budete na to upozorňovat i interpelovat třeba Adama Vojtěcha? Určitě to mám v plánu. Paní vlastně poslankyně Jarošová, myslím si, že už tu buď tu interpelaci měla, nebo tu interpelaci připravuje, teď si nechci úplně vymýšlet, ale určitě to budeme řešit dál, pokud se to bude týkat i další nemocnice, tak další interpelaci prostě na pana ministra podáme, ať nám tohle to vysvětlí, protože takovéhle věci si myslím, že nejsou správné ani pro ty obyvatele, co tam právě bydlí, že to pro ně bude mít velký prostě negativní dopad.
Ano, já jsem si s paní poslankyní psal o tomto problému. V podstatě ta interpelace, která už se zněla, tak vypovídala skutečně velmi na všeobecné rovině. V podstatě, že lidé můžou jezdit ještě do té Prahy. Takže tam mají tu možnost a tak dále. Ale v Roudnici, vy jste nestavili kandidátku, že? V Roudnici. Ne, v Roudnici jsme kandidátku neměli. Kde jsme ještě nebyli? Co třeba Slaný? Tady se hovoří o urychlené dostavbě silniční komunikace R7 a obchvatu kolem Slaného. Jak jste dopadli tady ve Slaném? Tak musím říct, že ve Slané jsme taky neměli žádnou kandidátní listinu postavenou. Aha, tak to vidíte, to nevím. To je také zajímavé, proč je vlastně Slánsko připojeno k Litoměřicku, když Slaný nepatří k Ústí, ale ke Kladnu, čili dokonce do Středočeského kraje. To by také stálo možná za úvahu to rozdělit nějakým způsobem, proč vlastně je to přesané k Litoměřicím, že? To s vámi souhlasím, protože vlastně náš kandidát na senátora, právě pan Novotný, byl za Litoměřicko a Slánsko, takže taky jsem vlastně nad tím přemýšlela, proč vlastně je Slánsko spojeno s Litoměřicemi, a nenašla jsem žádný racionální důvod, takže je pravda, že tím bychom se do budoucna mohli zabývat, proč tomu tak je. To je takový relikt historie, ano. Při každých volbách se vynoří pochybnosti o lokálních podvodech. Podle zákona se musí volební lístky sčítat ve dvou členech komise a mnohde člen komise sčítá sám. Myslíte, že právě tady by mohl vzniknout prostor k podvodům nebo k manipulacím s lístky, protože existují případy, že někteří sčítači třeba dali na listinu schválně víc křížků, aby tak byl hlas neplatný. Myslíte, že se něco podobného stávalo? Tak netroufám si říct, jestli se to opravdu stalo, ale můj osobní názor je, že se to opravdu stát mohlo. Takže dokonce jsem se setkala i s tím, že některé strany vyučovaly ty své lidi v těch komisích volebních k tomu, jak mají právě ty hlasovací lístky sfalšovat, jak je mají vlastně přepsat. Setkala jsem se s takovými věcmi, které jsem jako musela, mě vlastně stála mi nad tím jakoby rozum, že jsem se jako říkala, jestli tohle opravdu možné v dnešní době, ale asi to zřejmě možné je. Takže určitě říkám, že se to mohlo stát a takové věci by měly být prošetřeny. My kdybychom samozřejmě měli nějaký podnět, tak to okamžitě necháme prošetřit, jestli tomu tak je nebo není. Ale na druhou stranu je to těžko prokazatelné, protože jestli to někdo opravoval sám, počítal ty křížky, tak se to vlastně těžko prokáže. Bohužel. Ano, samozřejmě, na to vám potvrzení nikdo nedá, že podváděl. Přesně tak. Hlasy pro jednotlivé strany jsou rozdělovány na hromádkách a v nepřehledné atmosféře při sčítání hlasů se přece jen může stát, že nějaká hromádka zmizí. A nikdo si toho vlastně ani nemusí všimnout. Pokud samozřejmě u toho není předseda komise, který by na to měl dohlížet. Často se to přehlédne a vede to k absenci hlasů pro jednotlivé strany. Zaznamenali jste třeba něco podobného, co by svědčilo v neprospěch třeba SPD? Tak já osobně jsem se s tím nesetkala, ale slyšela jsem od jednoho mého kolegy právě ze Středočeského kraje, že vlastně v uplynulých komunálních volbách se setkala s tím, že vlastně v noci, vlastně zpátka na sobotu, když ty lístky jsou v těch urnách uloženy, tak vlastně viděli na vlastní oči on a ještě pár jiných vlastně jeho nějakých známých kolegů, že vlastně do té místnosti, kde byly ty lístky uloženy, přišli nějací pánové s baterkou prostě v nějakém černém oblečení a vlastně nevíme, co tam třeba v té místnosti v noci dělali, protože... Zvypli prout a nešla elektrika třeba. To je možný, ale jsou to věci, které samozřejmě můžeme jim věřit a nemusíme. Já bych tomu i věřila, že se takové věci prostě dějí a 100 lidí mi může tvrdit, že to není pravda, že to prostě, že to se stát nemůže, ale já si myslím, že v dnešní době se stává takové věci, že tohle je naprosto reálné. Ano, nebyl by to ani první případ, ani poslední, bez pochyby. Já vám, paní poslankyně, děkuju, že jste si na nás udělala čas, že jsme spolu mohli zhodnotit a okomentovat výsledky voleb a budu se těšit s vámi příště opět naslyšenou u mikrofonu Svobodného vysílače. Doufám, že si na mě vyhradíte čas, i když před námi leží spousta hodně práce. Když jsme si spolu naposledy volali, tak jsem se dozvěděl, že kromě jiného vyučujete i na základní škole. Přiznám se, že jsem začal mít takové divné zvláštní mrazení kolem žaludku před písemkou, když jsme vždycky mívali. Ano, určitě si na vás čas ještě udělám. Moc děkuji za rozhovor a věřím, že se brzy setkáme třeba ve školských tématech, která mi jsou nejbližší, tak si určitě moc hezky popovídáme. Určitě, také budu velmi rád. Vy jste učíte v podstatě ty nejobávanější předměty právě. Myslím, že čeština, matematika, jste přísná nebo hodná učitelka? Tak já si myslím, že jsem tak hodná i přísná. Já myslím, že mě děti mají rádi, takže asi taková, jaká by paní učitelka měla být. No, kdo ví, jak přísnou byste byla v případě, kdybyste vyučovala třeba na Teplické škole plynárenská.
Ale o tom nebudeme raději spekulovat. A asi byste podala možná výpověď, já vás nechci vehnat nebo manévrovat k nějakému výroku, kterého by se zase někdo mohl chytit a svést se na tom, jako povozit se na vás. Je to míněno samozřejmě žertem, ale graci snad máme dovoleno si dělat i politicky nekorektně, řekněme. No tak doufám, že ještě dneska není zakázáno si dělat, jak říkáte vy, nekorektní legraci. Takže doufám, že ano. Určitě, tak se na vás budu těšit příště ve školství. Ještě jednou vám moc děkuju, paní poslankyně, za vás čas. Opět jsme to prodloužili dále, než jsme vůdně plánovali, ale myslím, že je to velmi potřeba v této situaci okomentovat s vámi, to ale krátce nejde, což je jedině dobře a ani bych to kratší nechtěl s vámi. Takže ještě jednou děkuji a mějte se krásně. Taky moc děkuji, mějte se hezky, naschranou. Tento i ostatní pořad si můžete stáhnout nejenom v archivu na našich stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete zavítat také i na náš YouTubeový kanál. A tady se můžete stát odběrateli našeho kanálu, abyste nezmeškali naše vysílání. To by bylo vše. Hovořila Tereza Hyťhová, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně výboru pro vzdělání, vědu, kulturu, mládež a tělovýchovu. Od mikrofonu na zdraví Vítek a Tereza Hyťhová. Přeji vám oba hezký zbytek večera.